reklama a firma všem známá jsem já. Šelma šelem, flink duší i tělem jsem já. Rošťák a špína, naturalína a lom, aha, jsem já. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluv mě, že jsem tak smělý. Jsou 2 měsíce po volbách a ve Františkových Lázních pořád vládne odstupující starosta Ivo Mlátilík. Letošní volby přitom prohrál. Pod různými záminkami oddaluje svolání ustavujícího zasedání nového zastupitelstva. Nově zvolení zastupitelé protestují. Starosta a stará rada podle nich hrají o čas a dělají rozhodnutí, která město poškodí. No tak já to považuji za naprostý skandál. Jenom já. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluv mě, že jsem tak smělý. To je ta demokracie, kterou oni tady vykřikovali před volbama. To je ta demokracie, která dneska skřípe, ale hodně skřípe. Hodně skřípe. No, vzhledem k tomu, že mě jistý druh lidí nebude poučovat o demokracii nebo o tom, jak se má dodržovat zákon, tak vyzývám policii, aby zasáhla. Není pro mě zákonem. Výzva paní předsedající pro mě není zákonem. Zastupitelstvo není zákon. Zastupitelstvo je Zastupitelstvo není zákon. Jenom já. Co tomu říkáte? Vidíte, že mě nezaskočí ani vypnutí mikrofony. Demokraticky vypnutí mikrofony. To se povedlo a vypnout mě nemůžou, co? Za co, pane Bože, za co? Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení. A kdo má peníze, vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Za co, pane Bože, za co? Auffallend um jeden Preis. Der Porsche Panamera, eigentlich ein Sportwagen für den distinguierten Geschäftsmann mit kleiner Familie. Aber ein Panamera in Neongelb? Der unbedingt auffallen will, ist Ivo Mlátilík, Bürgermeister im tschechischen Franzensbad. Er erfüllt sich heute einen Traum. Und weil es gern ein bisschen mehr sein darf, hat er sich seinen Porsche bei Mansory veredeln lassen. Ich liebe Autos. Ich liebe Autos und ich liebe Arbeit von meinem Freund Mansory. Das Leben ist zu kurz, ne? Schöne Sachen. Jemand kauft Uhren, jemand Yacht, Häuser. Ich habe das alles, dann kaufe ich Autos. Und 2-3 Jahre werde ich damit fahren und dann verkaufe ich es oder kaufe ich neues wieder Fahrzeug, das drin rotes Leder ist und rote Teppichen. Kriegen wir, was wir wollen. Für das Geld kaufen wir das, was wir wollen. Und wenn man ein bisschen übrig hat, dann kann ich selbstverständlich sowas kaufen. Spitze. Ja. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Necháte mluvit teďko před
předsedajícího, nebyl jste vyvolaný laskavě, tak se uklidněte. A chovejte se slušně, já jsem vám nedal slovo. Až vám budou, tak vám to hlasitě řeknu. Vy jste tady jenom o ruce. Vy jste tady jenom ten poslední. Nechte mluvit předsedajícího. Předsedající vám dá slovo. Ať se budete slušně chovat. Zápisem bude to, co budeme chtít, ne to, co budete chtít vy. Pane, nejsme to my, kdo tady udělal dluhy, jste to vy. A teď k potřebnosti toho vozidla, do toho vám je opravdu velkýho datla. Jestli ho potřebujeme nebo ne, do toho vám je fakt datla. Do toho je datla. 10krát si to natočte. Datla. Vy o tom víte, jak jsem vám říkal, jako válení těsta na domácí nudle. To je to, co vy víte o demokracii. Tedy, jestli ho bude používat pan Ščislák, nebo jestli ho bude používat tady magistra Průšová, nebo jestli ho bude používat slečna Švelová, to si myslím, že vám můžu být úplně ukraden. Teď můžeš povídat. Teď a budeme měřit čas. Já jsem s váma, pane Martinu, si nepás. Fanouši, já s tebou jo. V tom je ten rozdíl. Já tam napíšu, nebo čas tam napíšu. Můžu už konečně mluvit? Můžeš, Fando. Vždycky se říkalo za starých dob, že nejbohatší sedlák ze vsi má dělat starostu, že jo? Vy víte, proč to říká? No co pak to může dělat holá prdel? Pro starostu? Nemůže. Příštík a fláma a firma všem známá jsem já. Šelma překšelem, flink duší i tělem jsem já. Rošťák a špína, naturalína a lom, aha, jsem já. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluv mi, že jsem tak smělý.